Tak čaute lidi, tady je Michal a Zekir. Čaute. A vítáme vás u nové série, je to teda náš klasický survival, ale bohužel jsem mi nějak spadnul posledně notebook a ten náš původní svět se vymazal, že jsme se s Zekirem rozhodli, že to nebudeme obnovovat a že pojedeme na novém světě, nový seed to bude, takže vás vítáme u této druhé série a chceš ještě něco jako na začátek říct? Tak jo, čili já dávám multiplayer a join the server. Tak já jsem tady a je noc, čili já dám den. Já jsem tu. Vidím. Aha, počkej, jak ještě to bude. OP. Goro. 388. Zkusíme to znova. Vyzkouším. Timeset. Tak jo. A tu si, výborně. Takže pak to jsme, máme tu nějakou poušť, nějaký planiny. Tu jsem, zokrátnutý od tam, jak tam někdo písal. Jo. A jak to vypadá se FPS, když tak natáčíš v pohodě? No tak, je to tak akorát. Jo. Čili já se ještě pouštím stopky, jinak dneska máme pátek, 6. března a je... kolik je? 3:45 odpoledne. Já za pol hodinky jdu pryč. A kam jdeš vlastně, jsi včera ani neříkal? Na trénink. Jo? Nějaký sportovní nebo? No tak fotbal jde, tak jo. Tak já tam vidím už nějaký stromy vzadu. Aha, savana. Tam jsou ty oranžový, akácie, nebo jak se jmenujou. Když dnešní najdeme bílé dřevo, no tak budeme postavit taky. Jo. Jinak teďka ze začátku je to ještě tak zase peaceful, jo, na tom serveru, ale časem potom můžeme vás nastavit. Tak jo. Drevo. Tak já jdu třeba tady na ten normální, ať máme nějaký normální dřevo. Budou to tady ještě tak zase klasický začátky. Tak. Teraz keď takto pozerám, to nebolo, tak mi tam niekedy skočuje 70 FPS. Jo. Tak ja som malinko zaslabím ešte zvuk. Dobre. Hele! Vzadu je mesa biom. Přede mnou. Máme dobré šťastie. To jo teda. Vidím. Ja síce nevidím to, ale... Ja jo, jak teďka tady se jdeme koukám, ako mi za sluncem je oranžovej písek, vidím už. To je tam, co môžeme ešte tak potom podívat. A mi spadlo sapení, tak já ji zaberem pár. Kácie. Znám potom ještě někdo poblíž tebe kácel normální strom, tak si řekl, prosím tě, ještě bude, jestli tam nějaký taky není. Mm-hmm. Ty vole, ale to je dobrý, jestli tam je mesa biom. To je jeden. Jinak je tady to úplně náhodný sít, takže... Vůbec jsem to nevybíral, takže vůbec nevíme, co nás tady čeká. Nech si teď tak dají. Taky jistě. Akcu. Jo. No pojď. Hej, ty jsi nesmrtelný obč. Zomri, konečně. Co pak tam máš? Kde jsi? Prase. Jo, a kde jsi? Na začátku. Na začátku ještě stále. Jo. Já jsem tady ještě tak u těch, jo tam už si, ještě vidím, tak já jdu ještě tak za tebou, mám sapling jeden, sapling druhý. A já už mám dva saplingy, ty akácie. Já mám jeden normální. Tak, ty zamrýš. Umři. Tak, kde si to? Zekrý naháňá prasata. Já jdu ještě tak udělat krafťák. Tady jsou semínka, to je paráda. Ti pomůžu. Už bude. Tak jestli chceš, tak si myslíš tak něco vyrobit už a já jsem tady viděl poblíž díru s kamenem, čili já ještě tak půjdu nakopat nějaký kámen. Jo, robím tyčky. Já mám taky a jdu už tak na nějaký ten kámen. A mě nevystačí dřevo, sakra. Tak počkat, já ti dám. Ne, tak dobrý, mě nevystačilo to opracovaný, že jsem se ještě doopracoval. Tak. A jo, vidím ho už teďka. Teďka bys ho už taky mohl vidět nalevo od tebe, mesa biom. Počkej, tak
Vidíš ho tamhle? Počkej. Dáme tím směrem jakoby. Jak... Napravo od tebe teďka bude. A, ah, zapni. Načítaj se. Ještě jdem. 8 by mohlo stačit. Ha, ah, ono je tady i uhlí. Tak to vezmu i to uhlí. To počkej, já zaberu ten crafting. OK, jsem tady již tak vepředu potom, jo? Jestli je vidíš, to... jak tady opadává jeden strom, tak u toho jsem, jo? Aha, už to vidím. Vidíš já ho? Já jsem se zabýval někde tuto, asi v té savaně, nebo nevím. Jo, to je dobrý ta savana tady. A ty mě se bájou. O tebe nevidím, počkej, tě najdu. Já jsem teďka dole v díře. Počkej. Ale na tebe teďka taky totiž ne. No, vidíš, jak tady opadávají ty stromy, jak jsme tady káceli hnedka na začátku? No, jsem za tebou. Jo, tu jsi dobrý. Tak tam je dole uhlí, tak jo, tam kopu. Aha, tu je těž uhlí. Aha, tu už jsi. Já tu kopu teďka. A já tady celkem dost, už mám 6, takže to je v pohodě. Mhm. Tak jdeme ještě na dřevo. Tak jo. Trakacia, co bude hodit. Ale jich by je třeba dost na ten můj dom, protože ty piliere tam jsou vlastně z těch surových. No. A vyplněné to je bělým. Celkom dobré to vyzerá. Přízi nevím, jestli tady někde jsou, tam jsou normální stromy vzadu, tam je ta poušť. Kaž tak ještě nějaký něco nakácím. Se najde. No jo. A ještě se to dá i rozmnožit, nám vlastně by stačily 4 saplingy. Krásně trošku mrzí, že jsme ztratili ten svět, ale ono tady je možná i lepší, si myslím. Tak... A my se bavím tu hned na začátku. To... Jo, to je dobrý, já jsem vám už tak na kous... Hej, tady je hodně červených kytek, mám je vzít. No. A našel jsem ovce. Mám tady 3 ovce zatím vidím, takže na jednu postavu už tak máme. Tak se odpojí jeden. Tak on jich tady třeba bude víc. Říkám, zatím vidím 3. Z toho jedna už je mrtvá. Prasata tady jsou a jdu nejdřív na ty ovce. Já bych zkoušel najít těch hatusy. Tady jdem na prasata. Oňa. Tak jo, tady je. Našel jsem miskyni, houby a uhlí tam vidím. Ninja. Druhá no, ovce je mrtvá. To je ta třetí. Tady je třetí. Aha, tak já mám potom těž ještě jednu a ještě dvě mi třeba uče. Jo, takže taky máš vlnu. 3. Tak já mám 3 vlny. Pacem. Mám 3, ne? Já mám 3. Vyberu květky. To budu hodit. Prase, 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 umři. Hlavně nespadni dolů, ty piko. Dobrý. Tak co všechno máme? To já mám všech těch prasečích mas syrovej. A jdu už tak za tebou. 18. Jo, já jdu už tak za tebou. A zkusím už vyrobit nějaký, mám nějaký šuter vůbec? Já se netěžu. Jo, netěžu jsem šuter. Takže tady tak prostě položíš ten krafták. A já zkusím už vyrobit nějaký kamenný nástroj. Díky. Takže. Květačky. Já si udělám krumpáč. Já si urobím kožené brnění, nespoň si ho obfarbím. Tobě udělám krumpáč. Pak. Sobě meč a u tebe ještě musím jeden šuter vytěžit, takže já jdu ještě na jeden šuter. Něco vyzkoušám. A udělám ti taky meč. A ne, si nechám fancy grafiku. Tak, šuter mám. Tady se mrkneme po saplingách, žádný, to je jedno. A tobě udělám ještě meč. Raz, dva. Jestli tu jsi. Já tu jsi. Já ti tak pomůžu s tím stromem. Mhm. Teď spadním. Ah. Dobrý. Takže tak, tady máš krumpáč a tady máš meč. Ještě když tak kočím pro lopatku a sekirku udělat, a na to potřebuji ještě kámen. Do me your savings.
No počkej, se kde nebudeš, tak já jdu za ní zavřít, jo? Počkej, už mám dvě. Ha. To mě dostane. Teda to dostanem. Tak. Tak, no. Toto. Tak. Tak. Ale no. Jo, dobrý, jsem zpátky a koukám, za chvilku bude zapadat slunce. Já už mám třetí sapling. Jo, já mám teďka 4 akácie a 2 ty normální stromy. Ten crafting máš? Crafting je tady nahoře furt, tak já ho již tak vezmu. Jo, ho chceš ještě? Mám ho? Jo, mám ho. Uf, uděláme si asi postel, máš ty vlny? Máš dobrý no, počet? No počkej, jak tam by ještě někde mohli být ovce, tady jsou planiny. No to někde v těch planinách, myslím se. Jo. Tady jsou prasata, prasata tady je hodně. Tu trhlina. Tu by se dal i robit taky věž domčeky a také cestičky. Tam je železo vidím, kou vidím. A prasa, nepadaj dole. Láva tady teče dole. Zajímavá trhlina, tam můžeme potom někdy zajít. Se odfotím z radnice. Jo, tak já ještě tak taky pro jistotu. Nebo se ještě tak ukážu do videa. Mm. Hej, no to je tak hluboký, že tam u té lávy vzadu je dokonce i zlato vidět. Hm. Tak, souřadnice mám. Ty jo, ona je celkem sušná tma. Máš brightness na full? A jo, já jsem měl na moody, nevím proč. Dobrý už to je. Já si vezmu meč a zabiju to prase mečem, to bude jednodušší. Tak pojď, čuníku. A já mám meč, ale jich to zabijám s rukou. Hm. Takže ho chtěl zabít dřevěným krumpáčem, no to je jedno. Takže máme prasata, tam je ten mesabion furt, já jsou pár ještě po dvou ovcí. Další jeskyně tady je, tam je zase poušť, tam nic nebude. Já jsem dobrý, mám meč a zabijám prasatu. Jeho šunkou vlastnou. Pacenty rozdělím. Výborně, tady jsou další tři ovce, tak já ti dvě zabiju. Jedna, tím mečem bude pohoda. Druhá, ta je ovce nebude nouze. Umři, teďka byla. Druhá, tak já jdu už tak za tebou. Čekej. Prasa. No, jsem postaka. Toho. Jo, čekej, tak já tady položím krafťáka a uděláme si postava. Dobre. To přeskočil? Tak to přeskočil. To bylo dva. Tady dole něco svítí. Mhm, já jsem viděl. Láva. Tam je. Pacha. Opět zpresata. A je tady železo, tak. Já jsem položím ten krafťák, tak momentík. A udělám ti taky postel, protože mám vlny. Máš jedno železo, ty. Sorry. No, pohodě. Hodíš než tak prosím tě tu tvoji vlnu a já než tak udělám postel nám oběma. Díky. Počkaj. Toto je tak. Jedna postel. Aha, ty, tak se dá druhá pojistit. Postel. Jo, kam to položíme, ty postel? Kde jsi? Na konci ty. To je ochuje. Já si bojím, že spadnu do té lávy. Dobrý, nespadnu. Ty piko, tady další. Hm. Kde jsi? Tu kopem, mohuje. Já tě slyším, ale nevidím. To je jedno, tak já ještě tak čekám u krafťáku, jo? To je jedna postel. Druhá postel, tak čekám tady. Semínka. Jo, výborně, tady jsi. Pojď. Jsem skoro spadl do té hlavy. Já vím, já to taky jsem si vůbec nevšiml, ale jsem tam zaučil. Já jsem to nějak neskočil. Jsme toho nehrali parkour. Minulý pátek jsme ho hráli, to bylo to T3C mapa, pamatuješ? To byl hodinový video. Dělej jako. Mě to posunulo až na tvoju stranu. Ano, aspoň normálně, ale je to dobrý jeden. Máme to uložený. Ale já bych to... To není to pre. To není to pre. Není možný. Já nemám žádný shooter, já musím nakopat nějaký shooter, tak. Tak já jdem kopat. Digging hopo. Jo, tady je jeskyně, čili já se vezmu ten dřevěný krumpáč, ať ho už dělám. Tu těž na pec nakopím.
Ty prasata. Já taky na pec, na lopatku, na sekeru ještě nemáme. 33 mám. Bude stačit. No. Potom ještě, když přijdem, pojďme něco. Hrať, alebo už ne. Já nevím, záleží, jak to budeme mít s časem. Jako já mám čas celý odpoledne, spíš na tobě to záleží. No, jak se, jak se ti bude chtít. Tak, kolik mám šutru? 26, to bude stačit. Já jdu zpátky. Ty vole, lava volba. Zastavím za chvíli. Vyrobím pec. Výrob. Mám 11 uhlí a dám tam taky to své maso, 45, to je pohoda. A pak co ještě vyrobím? Vyrobím tyčky. Já si vyrobím... A... Počkej, tak já tě tak udělám, já mám přesně, mě to vyjde. No, já už to mám urobené. Jedna. OK, tak já si udělám ještě lopatku. Máme sekirku, lopatku, meč, kompáč. Počkat, takhle. Trošku usporiadalo tam bordel. Máš na všechno? Mhm. Jaký, tak jo. Já jdu... Tento strom. Jo, já tady jdu ještě dodělat ten dřevěný kompáč, ať ho mám. To vej. Pomáhá, nebo někdy jsem na fanci nehrál na tomto tu počítači. Jo. Teď je v pohodě. Jo. Čo? Vyexperimentujem, že zase začne povolat procesor. A nějak prasknul dřevěný krumpáč. Kluk mě to ještě dal. Další šutr, už to je dobrý. Budeme robit seriózní videa a ne hovadiny však. Zatím ještě nic nerobíme. Aha, mám tu taky květky. Teda ten sabajon vypadá pěkně. Pěkný. Oxane, daj si. No tak pojď sem. Tady co to jsou ty bílí? Já nemůžu zničit. Ještě tak ještě jako po nějaký stromy. Kolik toho mám? Já už mám 21 těch surových těch akácií, to je dobrý. No a pak skácím třeba tady ten. Co to je? Co? To je nějaký divný, proč máte listy tak dole? Počkej, uvata. Nějaký divný strom. Jaká je z toho farba? Light grey, hm? Co bude hodit? Na volum. A ty akácie, to je pěkný dřevo. Jako to šedivý, to se mi moc nelíbí, ale to oranžový je fakt pěkný. Obzvlášť, že se to ještě opracuje. Když dám trees na fast, tak to půjde lepší. Jak má, já mám vůbec trees? Video settings, tata už myslím. Já mám trees fancy, ale byla to... Byla to úplně stejně jako když máš grafiku na fancy. Mm-hmm. Ty listy. Nevím, jestli tam nějaký rozdíl v tom kmeni, ale ty listy vypadají úplně stejně. To jde tak. To tam tak, to jde rovnako, tady si někam fancy. Já jdem zabíjet prasata. Jo, Káťu už tak pomoc. Počkej, já si vyfotím souřadnice ještě tak kraftělka, aby jsme ho nestratili. F3, F2, máme. Já tu budem aj semínka sbírat. Jo. Já teďka pozbíral semínka z toho, co tady pokácel ten strom u tady, v té díře. A už jsem myslel, že tady ještě nejsou nějaký další. Tady teďka spadlo, výborně. Tak akácií vlastně. Už mám 13. Mm-hmm. A my bychom ale mohli hrát ještě na tom starém survivalu, bo já mám ten save, co si mi dával. A, tu už teďka jedno, už máme tady ten. Teraz mám to zase napadlo akorát, já si jdem do toho mesa, bo já mu něco natěžit. Jo, no klikaj. Co tady všechno je? Hej, ta červená to vypadá tam dobře. Tak asi skoro pojdem tuto dole. Železo. Takže do jeskyně, ale tručky nemáš, co? Ale. Aha, tam je všetko, já jsem nechal, počkej se pozriem, či tu nie je. Aha, to je dobré, kvítočky v jaskyni. A je dvojí, že ho zoberem.
Tak já jsem tady v tom Sabajou nahoře a řekni si, že tak jaký mám na těži barvy. Je tady žlutá, taková ta šedivá, bílá, červená, oranžová, hnědá. Co tady ještě? Taková šedivá tady je. Tak jaký mám natěžit? Máš hoci jaké. To žlutou by som bral, a keby tam byla hnědá, nebo ta černá, nebo jaká se volá. Jasně, to tady je. A co žlutý tady je. Moc sice není, ale... To je jedno. A víš, čo mám dostalo, že se volá Black, ale přitom vyzerá jak. Ale o ty žlutý tady je dost, no, tady jsou teďka tři vrstvy, tady mám. Tak já tady něco natěžím. Kolik toho tak mám vzít? Co tak od každý barvy? Tak kolko tam toho bude, já ti potom přijdem pomoct. No, no to je celkem dost, no to tady vede podle obvodu celého kopce, takže... Tady toho si myslím, že jsme natěžili hodně. Tak já si urobím trpčky. Stack, stack, co nechci. No tak aspoň ti to chvilku vydrží. Nevíš, jak to vám může být velký vzadu. No. Tyhle, to je fakt pěkný. Potom, když dokončíme nějakou sériu, no tak bychom mohli zahrát Herobrine. Můžeme zkusit. Je ten klasický? Hej, to je Hardened Clay, mám ho zabrat? Myslíš takový ten úplně klasický? Mhm, Hardened. Jestli chceš takové, můžeme ho ještě tak potom obarvit, to je ta výhoda. To spíš bylo, jsem spíš vždycky bral ještě než byl ve Sabajom. Takže, já od té žlutý natěžím stack. Už mám 59, tak to dám do plného stacku. Taká šachovnice je z toho pěkná. S tím hnědým a žlutým. Jo. Potom. No prosím, už mám stack a... Stack a 8 žlutýho, tak teďka jdu na ten hnědej. Toho tady to tolik není, ale taky tady nějaké je. Jak se to jmenuje? Jo, hnědý. Brown Stained Clay, se to jmenuje. Hnědý se to jmenuje, Black a vyzerá jak hnědý. A hlavně rupou krompač. No, já už mám taky v půlce, čili. Je tu ještě dost toho, no tak já jdem naspäť, co tu vrátíme. Já ti tak potom, až dotěším, půjdu pomoct u té jeskyně. Mhm. Já tu zatím osvětlím cestu naspäť. Tak, ještě aj tu dám. Co pozdělám, či tě nevidím? No, já tvůj nick vidím. Sice je trošku matně, ale vidím ho veka před sebou, vidíš mě? Čekať. To je, aha, vidím. To je růžový, a i fialový. Teď mě musíš vidět, teď tě vidím fakt dobře. Ne, tě vidím. Tu jsem nad tebou. Takhle to tady právě vypadá. To je i ten růžový a je to. Tu. Au. Bacha. Já jsem věděl, že spadnu. Já si jdem nice crafting. Je to jaskyňa. Tak. Tak je tu ostatně, já donesem crafting. A u toho jsou i postele, myslím, takže ještě tak to prostě přines všechno. Po nevím, kde to bylo. No, já si chceš, já ti můžu se pojít po screenshotu, ale mám screenovaný souřadnice. A myslím, že to byl někde kousek, měl by tam ještě u toho být bytky stromů, co opadávají, takže to jsi mohl najít. Někde za tím jezírkem až spíš. Já tě vidím asi u jezírka, čili někde spíš až za ním to bylo. To je to trhojina. Teraz. Když u ty trhojiny, tak to bylo někde za ním, myslím. Vidíš ma? No počkej, já se rozhlídnu. Jo, vidím tě, jak tam skáčeš po planinách. Jak jezírko? Tak vrať se zpátky k Mesabajomu, já za chvilku budu... Já mám teďka půl staku, či já se ještě tak vrátím a najdeme to spolu. Tak už jdem. Kaj si, teď už tě nevidím. Teď už se jsem ztratil. Já už jdem naspět. A zapadá slunce. Takže mám stack a 8 toho žlutýho a... Já asi jsem... Ne, to nie je to. Ale je to další jaskyně. A je to toho těž dost. Tak já si odskrinujem to. OK, já zatím to zkusím najít, počkej, já jsem to taky malinko ztratil. Tam je ten Mesabajom, my jsme na něj koukali někde tady v oce z tohohle pohledu. Moment. To jsou ty huby, červené. Jo. Tak se berem. Beru dom. Že by to bylo tady? To se mi nezdá. Ne, tady jsme těžili to uhlí, tady si to pamatuju, tady kousíček jsme od spawnu teďka, to ne. Pak jsme šli někam tudy.
Tak jsme měli ten krafták poprvý. Tady na tom kopečku. A byl poprvý to vím, a pak jsme šli, kam jsme to šli? Hej, já nejsem schopný najít jednu díru. To je mesavajom. Tu nic. Tu kabel. Tam kabel, ale tady nic. Hej, kaj to je? Tady je ta velká trhlina, kde jsme ani předtím koukali, tady je to zlato dole, ne? Hej, to je velká trhlina, jo, vlastně, tady je to zlato, OK. Hej, tyko, to je hodně velký, tam je dokonce i houba na kameni. Aha, je tu, teda vidím nějaké světlo. Aha, tady je ta moja jaskyně, kde jsem těžil, dobré. Takže... Jde tuto. To má být. Hej, tak já se tam fakt musím plát na skrýnce úřadnic. Já tě vidím, v dělke. Jo, jo, tebe teďka... Jo, tam si už tě vidím, dobrý. Jde... Ale teďka zkouším já i tu díru naši. Hej, mě říkej, že musím teďka... Já už ji mám. Máš to? Mhm. Tak počkej. Vidím. Počkej u vchodu, já tam hnedka budu. Jak jsme byli takový kus daleko? Teraz se ještě nevidím. Toto jsme tady docela... Já tě vidím. Teďka u té trhliny velký. Jsem pozdrav jindě. Tak jo. Mesko už je opečené. Dobré. Je to opečený? Mhm. Já tam chodím, já mám jedno železo, nevím tam sice, kde jsem ho nabral a... Jsou na polky, tak díky. To máš rozdělat. Tak počkej, jak já ti to rozdělím, jo? Tady máš 23, já mám 22. Čiže teda jsem tady na nič, ale... Tak potom, nevím. Až budeme hrát na obtížnost. Já udělám double chestu. Sebe. Aha, já vím, že to mě ještě nevíde, toho musím opracovat víc, OK. Tak já urobím ten stoup z toho cobblestone, abychom to našli. Já udělám už tak čestu a dáme tam ty věci. Mhm. Zbavím se toho dřeva jednoho, protože mě štve. Co ho asi vo velké výšky, čo? Co? Já jsem nad tebou. Mhm. Takže, to je to dřevo. A teraz mám okruž skočit. Se mi velmi nechce. A kde jsi? Za tebou. Počkej, ne, já... počkej, já... Počkej, jestli tady nebudou vypálený tři železa. Počkej, já vysku... Ne, to mě doskočí. Počkej, jak já ti sem udělám click drop rychle, já si udělám jeden kýbl, tady někde myslím byla voda. Kdyby jsem věděl aspoň, kolik jsem toho položil, jako to je výška, či se zabijem. Vydrž, tady někde byla myslím voda, či já ti sem hnedka udělám click drop, počkej, tady je voda. Jsme mohli robit radši dvě krumpáče železné. To je jedno. Tak já mám ještě tak na jeden krumpáč. No pohoř se tam. Skákej. Jaha. A mě se tref. Ještě ti to rozšířím na dva, proč jsi neskočil podél soupu? Ne, ty jsi musel rozšířit. Mě se to akorát laglo. A já jsem neviděl, kde skáčem. No nic. Takže to je tak. Hardenet. Uklidíme ty saplinky, ty dáme takhle stranou. Semínka se můžu dát. Kytky taky stranou. Proboha, kolik těch kytek máš? Já jsem běhl po planinách, já jsem všetko bral. Jsou jiný kytky. No nic, hlínu můžu sem dát takhle, paráda. Jídlo si nechám, protože pravděpodobně už příště zapneme obtížnost a vyspíme se, ne? To surové. To tam prepálit. Zase ma to posunulo na tvoju stranu, hej, more. Čo to je? Asi to je tím, že tady teďka není moc místo na to. To je jedno. Důležitý je, že se vždycky vyspíme v pohodě. Tak. Já to ještě budu asi opakovat dlouho, ale za ten mesabajon jsem pak rád, že tady máme. No, SRON 2. 100 nové krompáče. Tu co si zabrím, tu co si zabrím, tak ještě také. Já si udělám ještě taky dva krompáče a... Budeme ještě tak teďka do nějaký jeskyně, ne? Ať máme nějaký matroš. Dřevo, potřebuju dřevo, potřebuju tyčky. Takže uděláme si tyčky. A uděláme si...
Krumpáče 2. To je jeden. Druhý. Tak mám tři krumpáče, z toho teda jeden je už v červeným. Tak já jdem než tu jaskyňu zase. Tak počkej, jak já to ještě zabiju jedno prase, skočím to opít a hnedka budu za tebou. A to je paráda, už mám druhý level. Já mám 7. A ty zabiju všechno, tak můžeme ještě tak jít? Já si dám na fast. Mám věc FPS a mi to bude no, na tady, tak to je na tobě. No to bylo zakrý někde myslím u toho, ne? Bez tak já už asi pojdem. Jo, tak já už tak za tebou, tak jest to měl. Musíme jde u Mesabajom, už byl někde ve skyni, ne? Mhm, tak to najdeme, tak potom asi. Abo tam tak pojďme. Jdete Mesabajom? Tam je přímo před náma, tam je vidět, jak jsem těžil na vrcholku, je tam je odkopaný. Mhm, tam dojdeme a já už si potom pojdem zase, potom ještě večer můžeme něco. Jo. 60 FPS, to je hned lepší jako 30. A já vím, že jsem už těžil tu. Tady se spadnul dolů, to si pamatuju. No, tu jsi byl? Tu kabel. Ale počkej, máme nahráno 30 minut, neukončíme to a nepůjdeme do jeskyně jako v příštím díle zase. No veď, můžeme. Tak jo, tak to ukončíme tady takhle před Mesabajovým naším pěkným, ne? Tak jo, tak můžem? Tak jo lidi, tak my to pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlídnutí, doufáme, že se vám video líbilo. Snad vás to moc nenaštve, že stále musíme pokračovat na novém světě, ale já si myslím, že to stojí za to, protože minule jsme vlastně ani Mesabajov nikde neměli, takže... No tak, jako dá se vždy na tom stranu, bo já mám ještě ten save, že ten má hodně urobené některé věci. Tak počkáme na reakce, když tak uvidíme, jak diváci budou reagovat. Tak pozrieme na to minulé video a pojďme těžit zase. Tak jo, tak my se s váma loučíme a zase někdy ahoj. Čus.